Naši milí příznivci, vážení diváci, vítejte v Čekárně. Naším dnešním hostem je televizní moderátor Jiří Václavek. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. No, my děkujeme, že jste přišel. Jsem že rád. Jste si na nás udělal čas, když jste dospěchal z televize, předpokládám. Ano, ano. Od rána jsem vysílal kontinuální zpravodajství ČT24, rozhovory, zprávy, všechno aktuální, co se děje. Ve 4 jsem skončil a hned jsem šel k vám. Co se děje? Co bylo dneska nejdůležitější? Ono to možná zní už trochu jako evergreen, ale jsou to zásadní témata. Migrační krize, bezpečnost, státní hranic, krom toho zásadní posun v té velmi citlivé kauze dětí Michalákových, rozhodnutí norských úřadů, že děti Michalákovi mají být odebrány biologické matce. Tak to byla taková tři témata, která dneškem prolínala po celý den. Začněme u toho, jakým způsobem sestavujete ten program celý a kdo na něm participuje? To není moje práce. Moje práce je naplňovat konkrétní témata konkrétními otázkami, připravovat se na rozhovory, posunovat ta témata dál a dál, ale to složení je úkolem editorů a dramaturgů toho vysílání, ale samozřejmě logicky vycházíme z toho, co se aktuálně děje a opravdu máme ambici zachytit ty nejjemnější posuny zásadních událostí a připravit divákům, zprostředkovat divákům opravdu všechno zásadní, co se ten konkrétní den děje. Tedy, když mluvím o studiu ČT24, potom samozřejmě 24 nabízí jiné formáty pořadů, které jsou analytičtější a konkrétní událost rozebírají do hloubky, jako třeba Hyde Park. ČT24. Ano, moderujete Hyde Park. V kolik jste ráno vstával? Musím se přiznat, že jsem rád, že už nemoderuju ranní vysílání ČT24. To jsem vstávával hodně brzy, to jsem vstávával ve 4 a dnes až 6. hodina. Takže v pohodě. Relativně. Vraťme se trochu do vaší minulosti. Jste stále ještě mladý člověk, nicméně něco za vámi už je. Ta příprava na tu práci moderátorskou anebo redaktorskou, ta byla předznamenána studiem, ale nejsem si úplně jistý, jestli to studium bylo skutečně spojeno s tím, co jste potom začal dělat. Studoval jste historii a práva v Brně? No, to je otázka, jestli to byla příprava. Spíš nepřímo. Musím se přiznat, že konkrétně u práce mám za to, že jsem byl možná od někud veden k tomu, co dělám, protože to, co dělám, je v podstatě výsledkem obrovské schody náhod, která mě přivedla až do České televize, aniž bych to předtím nějak výrazně plánoval. No tak, jak jste říkal, že od někud to bylo řízeno, k tomu se ještě vrátíme, protože to je zajímavá poznámka, ale zkusme ještě zavzpomínat na to, co pro vás znamenalo třeba to studium dějin. Historie. Je to něco, co mě, i když to nepovažuji za přípravu na moji dnešní práci, ovlivnilo obrovsky v tom, že jsem získal rozhled, který bych asi jinak nezískal. A vůbec to studium na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity, myslím, že primárně formovalo způsob, jakým myslím a uvažuju. A v podstatě jsem si 5-6 let mohl užívat obrovského luxusu, věnovat se na plný úvazek četbě antických autorů, protože jsem vedle historie studoval klasickou filologii. Takže znáte latinu? Znal jsem latinu a věřím, že nějaké zbytky tam pořád ještě jsou. Takže formování toho přemýšlení, myšlení a pohledu na svět, to si myslím, že mi ta Filozofická fakulta bezesporu obrovsky dala a využívám to i v té práci. Krom toho i způsob práce mě naučila vyhledávat relevantní prameny v poměrně rychlém tempu, zpracovávat informace, vytahovat to nejdůležitější. To si myslím, že byla obrovská devíza pro tu moji dnešní práci taky. V televizi jste nastoupil v Brně? V Brně?
ještě při studiích jsem pomáhal ve zpravodajství. V Brně tomu říkali zprávař, v Praze je to označení pro toho, kdo čte zprávy. V Brně to byl, když to řeknu možná trošku škaredě, tak trochu poskok, holka pro všechno. Od vymýšlení témat, monitoringu tisku, zařizování hostů pro reportáže, ale současně to hlavně byla obrovská škola pro vlastní redaktorskou a posléze moderátorskou práci. To mimochodem jsem taky obrovsky rád, že jsem v České televizi mohl projít od úplného začátku, od holky pro všechno, přes práci redaktora, přes práci editora, dramaturga, ještě v brněnském studiu až po moderování. Tak jsem postupně se propracovával dál a dál, což je ale taky to vedení, o kterém jsem předtím mluvil. Jaký je rozdíl mezi televizí v Brně a televizí v Praze? Nemusíte pomlouvat. To bych nerád. Samozřejmě zlí jazykové tvrdí, že existuje televize dobrá, špatná, televize v Brně. Tak proti tomu bych se určitě ohradil. Rozdíl je tak trochu v tom tempu. V Brně přeci jenom ten televizní čas utíká o něco málo pomaleji, i když už to taky úplně neplatí, protože brněnští kolegové poměrně zásadně přispívají do vysílání zpravodajské 24 speciály vysílanými jak z Brna, tak i z ostravského studia České televize. Ale přeci jenom to bylo všechno takové komornější. Byli jsme velmi dobrá parta, která se scházela i po redakční uzávěrce a prožívali jsme spolu nejen ty pracovní události, ale i ty soukromé. Takže v tomto byl docela zásadní rozdíl. A potom samozřejmě ta témata, která přináší region, jsou trochu jiná než ta témata v uvozovkách velká celostátní. I když v Brně máme ústavní soud, nejvyšší soud a ta nejvyšší justiční patra sídlí právě tam, což pro mě osobně byla velká škola, protože jsem v podstatě od počátku se mohl dostávat díky tomu k zajímavým justičním kauzám, což mě vždycky hrozně bavilo. A máte tam taky ombudsmana, nebo lépe řečeno já jsem byl dokonce redaktorem v Brně v okamžiku, kdy pan doktor Motejl startoval a budoval kancelář veřejného ochránce práv, takže jsem mohl být vlastně přímým svědkem toho, jak se z velmi úzké skupiny lidí vytváří opravdu fungující organizace, která v rámci těch možností, které jí zákon a politici dávají, dělá podle mého, co může. Pojďme teď k médiím trošku z obecnějšího úhlu pohledu. Jakou moc, jak vnímáte, jakou moc mají média, nebo my víme, že mají moc, ale možná, že právě specifikovat, co mohou média způsobit, co mohou ovlivnit, do jaké míry. Prostě obraz toho světa je dost určován těmi médii, tak se mi to jeví. Určitě. Formování názorů lidí, to je určitě velmi zásadní dopad fungování médií, i když ta klasická média podle mého, a nejen podle mého, v poslední době ustupují hodně do pozadí v prospěch sociálních sítí, které myslím si, že dnes už, co se opinion makerů a formování názorů týče, fungují možná ještě intenzivněji, ale z toho podle mě vyplývá ještě daleko větší odpovědnost těch mainstreamových médií za to, že nabízejí lidem možná korekce toho, čemu se dostanou na sociálních sítích, a z toho nutně vyplývá taky obrovská odpovědnost nás, kdo v těchto médiích pracujeme, za to, abychom podávali opravdu relevantní informace a poskytovali třeba i širokou škálu pohledů na jednotlivé problémy a věci, což je obrovský úkol, zvlášť veřejnoprávních médií. Já myslím si, že je to na vás i znát i v tom vašem vyjadřování právě ve vztahu k tomu médiu, kde pracujete. Do jaké míry ta Česká televize, protože občas se ozývají hlasy, že není tak úplně nestranná, jak ji vy vnímáte jako ten, kdo pracuje uvnitř? Já mám především opravdu velkou svobodu v tom, jakým způsobem konkrétní témata zpracuju. To je obrovská devíza. A co se týče
nestrannosti a objektivnosti, to jsou samozřejmě nějaké postuláty, nějaké maximy, kterým je možná se ubírat, ale jenom přibližovat, úplně dosáhnout jich nalze. Ale myslím si, že se všichni opravdu snažíme o to, aby tomu tak bylo. Samozřejmě někdy se to podaří víc, někdy se to podaří méně. A kritizovat je vždycky možné leccos, ale za sebe můžu, nebo možná musím říct, že se o to opravdu snažíme. To znamená celý kolektiv. Možná, že i tam procházíte nějakým napětím nebo konfrontací vzájemnou, která možná potom určuje ten konečný výběr té informace nebo tu interpretaci informace. Zvlášť třeba u toho zmíněného Hyde Parku, ale mimo jiné, tak tam opravdu o těch tématech diskutujeme. Diskutujeme o tom směřování toho pořadu, který je samozřejmě z velké většiny dán diváckými dotazy, které diváci posílají. Nicméně opravdu tam každé to téma, už výběr těch témat, což ale platí obecně, vzniká v diskuzi, což je taky skutečně znak toho svobodného prostředí. Ale otázka je taky to, do jaké míry je to médium jako taková odvážná, do jaké míry podléhá či nepodléhá nějaké autokorekci nebo autocenzuře. No a já pořád věřím, že Česká televize odvážná je. To rád slyším. Samozřejmě těch námitek teď se mi hrne hlavou nebo promítá hlavou víc. Máte řadu kritiků, dost výrazných kritiků, ale pomeňme to. Já bych se teď zabýval spíš takovým problémem trochu filozofickým. Vy znáte ty dějiny, trochu znáte ta práva. Teď jsem nechtěl říct, že trochu, ale měl jsem říct, že jste prostě prošel tím. Tak je to delší doba. Tak jsem to myslel. Do jaké míry ta média skutečně ovlivňují vidění světa obecně ve společnosti? A jestli tam skutečně není nebezpečí určité manipulace? S tím jde vždycky určitě ruku v ruce, ale na druhou stranu tím, jak je těch kanálů, odkud ty informace proudí, stále více a více, je možná používat více a více zdrojů, myslím tím teď sekundárních zdrojů pro konzumenty a pro čtenáře, tak si myslím, že i to samotné je dobrá obrana před jakoukoliv, před manipulací. Myslíte si, že do budoucna skutečně převládnou ty sociální sítě, ta média, která jsou zprostředkována různými lidmi a navzájem, a že ty veřejnoprávní média ty zaniknou? Tak musím předeslat, že nejsem odborník na nová média, což jsou ony sociální sítě, ale nemyslím si, že by sociální sítě úplně převálcovaly na standardní nebo tam jako klasická média, ale možná bude dál docházet k nějakému vymezování těch rolí směrem k tomu, že standardní média, což se konec konců už děje, budou události poskytovat a servírovat ve větším kontextu, s většími analýzami, více do hloubky, než to úkolem těch sociálních sítí je konec konců možná poskytnout byť neověřenou, ale aktuální informaci z místa. Já si pamatuju na povodně, myslím, že to bylo v roce 2013, kde se mi líbilo to propojení té veřejnoprávní televize. To je ideální situace, kdy je možná v tom pozitivním slova smyslu využít těch sociálních sítí. Jako ty informace se k vám dostávaly do toho studia, kde se sedělo těch 24 hodin denně. Opravdu spousta informací pohotově a z toho nejbližšího okolí. A samozřejmě i tam platilo, že bylo nutné ty informace obratem ověřovat, ale fungovalo to báječně při získávání těch impulzů, co se aktuálně kde děje. A kam je třeba možná už v těch důsledcích přidat nějak, nebo předat nějakou pomoc, poslat nějakou Určitě. Zásilku, poslat lidi, kteří by nějakým způsobem pomohli, takže to může mít i svoje pozitivní pohledy. Zkusme si teď všimnout trošku víc Jiřího Václavka, Václavku. K. Ale nebráním se.
Máte, vzpomenete si na nějaký příběh ze svého vlastního života, nějaký průšvih, kdy se stane prostě, protože si myslím, že tyhle ty věci, které jsou spojeny s tím, že musíte odvysílat teď v určitém čase nějakou věc, je tam nějaký průšvih, kterým byste měl odvahu se svěřit? Těch průšvihů se samozřejmě stalo víc, ale je zajímavé, že těch trapasů před kamerou, myslím moderátorských trapasů před kamerou, že si na ně teď nejsem schopný úplně vzpomenout. Na druhou stranu si vzpomínám jeden trapas nebo faux pas redaktorský, ke kterému došlo, který mě postihl hned v počátku mého redaktorského působení. Podařilo se mi zjistit, že ústavní soud projednává poměrně exponovanou kauzu. Někdo z kolegů restituční kauzu novinářů tehdy to nedešifroval, že jde o tak významnou kauzu. Byla to kauza Valderode, to se zřejmě vzpomínáme všichni. Nebo je to, myslím, i stále živý restituční případ. No, jenomže já jsem nebyl ještě tak úplně zkušený redaktor a vzhledem k tomu, že jsem v té soudní síni jako novinář byl jediný, tak se mi podařilo ten výstup toho jednání ústavního soudu tak trochu zkreslit. Musím to přiznat s odstupem 10-12 let, že jsem to opravdu úplně přesně nepochytil. A odvysílali jsme to tak. Samozřejmě reakce v jedné ze stran, respektive toho stěžovatele, tedy rodu Valderode a jejich právníků, na sebe nenechala čekat, ale vyprávím to jenom proto, že tu naši informaci posléze převzala všechna ostatní média, protože to bylo důležité. A i po letech veřejnoprávní Česká tisková kancelář to rozhodnutí ústavního soudu citovala v tom zkreslení, jak jsem s tím přišel tehdy já. Tak to, když se na to dodnes vzpomenu, tak mě je úplně těžce. No ale vidíte, jsme u toho problému, který jsme řešili před chvílí, do jaké míry je ta informace předána opravdu objektivně. Ale když už ji máte v té agentuře zaznamenánu, tak s ní pracujete do značné míry a je to několik let stará. Tak s ní pracujete do značné míry jako s daným faktem. No, ale to je samozřejmě chyba. Potom se to mechanicky přebírá a už nikdo nikdy nikomu nevysvětlí, že v roce 2001 ústavní soud opravdu nerozhodl o československém občanství pana Valderoda. Není to jisté pohodlnosti taky, že to nikdo nevím, jestli z pohodlnosti, spíš objektivně z nedostatku času a obrovské překotnosti, za které to všechno vzniká, což neříkám, že je dobře. Je to často na úkor věci, ale to je prostě fakt. Tak to funguje. To tempo je opravdu kolikrát vražedné. Myslíte si, že by existoval nějaký důvod, pro který byste z televize musel odejít takový... To je věc, o které bych raději nespekuloval. Aby to někdo neslyšel, jo? Dobře, tak to vynecháme a zkusíme se spíš zadívat do budoucnosti velké. Jakou roli bude třeba hrát televize za 20 let, ta veřejnoprávní, pokud bude svět světem? No vidíte, to po mně chcete, abych byl obrovský futurolog, ale myslím si, že ta role by se ani do budoucna neměla příliš měnit. To znamená poskytovat takový obsah, který neposkytnou komerční média a poskytovat v rámci zpravodajství relevantní prostor všem zúčastněným a zprostředkovávat všechny relevantní informace. Daří se vám oddělit profesní život od toho života soukromého, když jedete metrem? Neosloví vás někdy někdo a neřekne, já vás znám? V tomhle směru se mi to moc nedaří. Ono to popravdě řečeno moc nejde, ale obecně se snažím oddělovat práci od soukromí. Možná čím dál víc, čím dále tu práci dělám, tak tím častěji si řeknu o víkendu a dnes nebudu sledovat žádné zprávy. Ale málo kdy to vydržím až do konce víkendu. Televizi máte doma? Televizi mám doma. A sleduju téměř výhradně zpravodajství. Tomu rozumím. Ale stejně zůstaňme ještě u toho vašeho privátního života. O vás je známo, že jste věřící člověk. Jsem. A možná, že ta moje otázka další míří k tomu, jak ovlivňuje třeba zásadně
ta vaše víra, to, jak se díváte na svět, to je první věc, a jak ho i interpretujete, ten svůj pohled? Já si myslím, že ten pohled, nebo ten fakt, že jsem věřící člověk, moji práci ovlivňuje v tom, že se snažím k ní přistupovat možná ještě zodpovědněji, než bych k ní přistupoval, nebýt tomu tak. Ale to je tak asi všechno, protože byť věřící, tak k té práci a ke zpracování informací musím přistupovat bez jakéhokoliv zabarvení. A to je i důvod, proč třeba církevní témata, ožehává církevní témata, jako jsou třeba církevní restituce a podobně, se snažím vždy zpracovávat tak, jako by to bylo jakékoliv jiné téma. Tak myslím si, že primárně mě to ovlivňuje v tom přístupu a ve snaze k větší, po větší odpovědnosti. U nás v naší republice, ale myslím si, že to je v Evropě obecné, je víra vnímána jako záležitost velmi soukromá a lidé ji neradi vytahují na světlo denní. Já si přece jenom dovolím, znamená ta víra vaše, nebo to, jak se díváte právě přes tyhle ty věci na svět, nějaký proces, nebo je to něco, co jste přijal jako dítě a nic se s tím neděje po celá léta a prostě máte to tam jenom jako v té matrice, patří někam do nějakého sklípku? Ta cesta byla složitější. Já jsem nebyl pokřtěný jako dítě, dokonce jsem nebyl vychováván jako věřící, v mém případě katolík, ale dospěl jsem k tomu sám, někdy kolem 14, 15, 16 let, kdy jsem uvěřil a začal jsem se připravovat v brněnské farnosti svatého Augustina na křest. A ta doba trvala poměrně dlouho. Křtěný jsem byl v 18, to znamená po víc než 3 letech o Velikonocích 10. dubna roku 93. A to bylo období, kdy jsem víru prožíval velmi intenzivně. Ta příprava byla velmi intenzivní. No a samozřejmě po tom křtu, tak jak to zná určitě každý věřící člověk, zažívám období větší intenzity s obdobími takového možná duchovního útlumu a neustále se to střídá, ale myslím si, že pořád postupuju dál. Já vám děkuju za to vyznání, ono je to dost jako už osobní, takže jsem rád, že jste měl odvahu tady k tomu. A já mám poslední otázku, kterou kladu všem našim hostům. Jestli na něco teď intenzivně čekáte, když jsme v té čekárně, ale teď myslím obrazně, že jo, jestli vás něco nečeká, nebo na co se těšíte, nebo naopak z čeho byste se rád jako zbavil, je tam něco v nejbližší budoucnosti? Mně bylo nedávno 40 a možná je to hloupé, ale poprvé jsem si uvědomil, že mě možná některé věci už nemusí čekat. A možná o to víc se snažím žít naplno a snažím se vyvarovat takových těch hluchých dnů a hodin, kdy člověk ani nepracuje, ani neodpočívá. A snažím se opravdu možná si plnit některá přání, protože by taky třeba jednou nemusel být čas. Pane Jiří, děkuji, že jste přišel. Já děkuji. Moc si toho vážíme. Já děkuji i vám, milí diváci, za vaši pozornost. Odvysílali jsme další díl v čekárně, nahraný a natočený v denním stacionáři Seniorina.